Dobrý večer, odpoledne, něco, vlastně je to mimo vysílání Rádia 1, ale zdravíme posluchače Rádia 1 a fanoušky Odvážných palců. My máme takové mimořádné vysílání bez žlutých lišt, teda, ale nemáme to vůbec nějak připravené. Franto, začni. Ježišmarja, no v podstatě jde o to, že já jsem se rozhodl a po dlouhé úvaze jsem teda došel k názoru, že už dál nebudu trvalým členem Odvážných palců. Což má mnoho důvodů, některé jsou subjektivní, některé jsou objektivní, některé jsou zcela iracionální, ale řekl jsem si, že teďka, když je to v podstatě, jsem zjistil 20 let od té chvíle, co jsem začal s Tomášem a se Sašou ty palce dělat. Takže to je takové hezké výročí a v nejlepším se má přestat, což teda není pravda, ale je to jako dobrý odůvodnění toho. A to je asi to zásadní oznámení. A teďka možná z toho něco dalšího vyplývá a možná si k tomu něco dalšího můžeme říct. Povídejte. Já jsem chtěl odejít. Už nemůžu. Jako co na to říct, že my na to moc jako říct nemáme, my samozřejmě ve chvíli, kdy nám to František před nějakou malou chvílí oznámil, tak jsme všichni nebyli šťastní, ale jeho odůvodnění prostě jako přesně, jak jste sami slyšeli, je mnohdy iracionální a v tom okamžiku prostě nemá smysl s Františkem jakkoliv polemizovat a nebo ho jakkoliv přemlouvat, protože víte, myslím, i za těch 20 let to vysílání nebo i z jeho textu, že když se za něčím prostě jako postavíte, za tím stojí, jako i kdyby trakaře padaly. Můžeš to shrnout tím, že řekneš, František je svůj. To je takový neurážlivý. Ano, a vzhledem k tomu, že mnohdy za celé ty roky spoustu lidí mi říkalo, že tě nemám rád, jak tě okřikuju, nebo jak se k tobě chovám, tak tady bych byl rád, aby na tomto místě zaznělo, Františku, mám tě rád. Ale takovým tím jako způsobem, jako hetero. Jako jenom my dva. Ale chtěl jsem, aby to zaznělo prostě nahlas. Tak jo, tak dobře. Nicméně samozřejmě vedle toho poděkování za všechno, co v palcích si udělal, ať už udělal nebo neudělal, nebo udělal jinak, než jsme chtěli někdy, protože opravdu, a to je potřeba zmínit, František vždycky byl svůj, tak je potřeba také říct, že nejsme totálně smutní, protože jak František zmínil, a to je podstatné, on řekl, že nebude pravidelným účastníkem palců. To znamená, že my jsme se dohodli, že v okamžiku, kdy bude mít chuť, ve chvíli, kdy vlastně jako by to bude pro něj důležité, relevantní, cokoliv, tak má kdykoliv vlastně jako do palců dveře otevřené a my bychom vlastně taky rádi to nějak tak jako uzavřeli důstojně, takže jsme popřemýšleli. Roger Federer se teda bude loučit na Laver Cupu. My jako úplně takhle velký haly teda jsme neobjednali, to je pravda, že takhle jako Franto Pro jsme to nějak úplně nezařídili s tím O2 univerzem nebo s tou arénou, ale chtěli bychom vlastně vám dát jako posluchačům a fanouškům palců a Františka možnost, abyste si znovu poslechli některé vlastně jeho opalcované recenze na Rádiu 1 z těch let, takže dáváme tímto to vlastně takovou výzvu, abyste si řekli, o které ty recenze byste možná třeba teoreticky chtěli zase zpětně slyšet a s tím, že pokud se nám je podaří teda v archivech vyhledat, tak František bez toho, aby vlastně jako si je poslechl, tak nám ještě jako předtím vždycky by nám řekl, jaký je ten jeho palec nebo ten jeho názor. A pak pustíme ten archiv a uvidíme, nakolik už je vlastně jako senilní anebo stále ještě konzistentní. Nakolik jsem senilní, to můžu říct rovnou hodně. Ale uvidíme to v praxi, no, jak to. Tímto to teda oficiálně vyhlašuju, že pokud máte vlastně nějaký jako starou opalcovanou nebo starý film, který František opalcoval, na co si třeba vzpomínáte, že u toho
jste brečeli, anebo naopak mu ho proklínali, tak dejte vědět a my se pokusíme v archivech to najít. Neříkáme, že vlastně se nám to podaří opravdu v nejbližších dnech, protože se klidně může stát, že to prolezání těmi archivy bude trošku komplikovanější. Ale prostě jako pište nám tady na Facebooku nebo na YouTube, kde to bude. A my to pohledáme. Přesně tak. No a Ivčo, Honzo, máte vy k tomu něco? Franto, děkujem. Přesně tak, Franto, děkujem a budem doufat, že stejně jako Roger Federer ještě říkal, že se tenis někdy zahraje, tak se k nám taky někdy připojíš. Tak teď jsem se konečně dozvěděl, kdo je Roger Federer, když si řekl tohle. A to je taková hezká tečka, myslím. Ano. Tak, aby jsme to neprodlužovali, protože všichni máme na krajíčku a kapesničky jsme si nepřinesli, tak Franto, ještě jednou díky, ale jak už bylo řečeno, není to úplně vlastně jako takové, že... Já se vrátím. Ano, přesně, ano. I'll be back. Tak zlomte palce. Dík.